buat kami obrol legenda. Hele, hele, buď rád, buď rád. Myslíš, jako je pěkné, no, dřevěnej pajduláček, no, dřevo to je ušlechtilej materiál, ochu. Jak ušlechtilej? To dá se hezky opracovávat, že ano. Nejen, že se z ní vyrábějí loutky, ale můžou se z ní vyrobit třeba i pomníky, jo. A proto jsme tady. Podívej, tamhle ten pomník. Helenko. Helenko, odhal se. Promajc. To ti odhal to, jo? Tak ahoj! Ahoj. Tak jste to slyšeli, co jste tam vyskladili. To jdeme odhalit. Děkujeme.